Takže čau análníci, já bych vás chtěl tímto pozvat na nedělní stream, který bude 26.6. Wow, stream! Bude na YouTube. Wow, YouTube! Bude snad i na Twitchi. Wow, Twitch! A to hlavní, bude tady snad i Šadrán. Wow, Šadrán! Takže já se těším s váma a se Šadranem v neděli. Bye bye! Schádou!